recebendo. Tam. Super. To bylo tak těžké. To bylo tak těžké. Že tam byl vůbec tak těžký, jako, že tam nevíš, tady jako padali. Ten vítr asi samozřejmě. Ne, to fakt ten vítr a pak to letadlo. Je to fakt vítr, letadlo. Dobrý. Ještě kus. Dolů ho zatlač, no. To bude vidět na té kameře. Tady prostě v pensi tam vykantel, pavrvece.